Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Vládní opatření, nařízená od 12. října, prakticky pozastavila veškeré společenské události v celém Česku. Akce pod názvem Kulturu nezastavíš poukazuje na paralýzu nejen pořadů, koncertů a divadelních představení, ale i organizací a lidí, kteří je zajišťují. Na místech, kde se měly odehrávat kulturní akce, byl namířen směrem k nebi kužel světla. Takzvané majáky české kultury se rozsvítily po celé republice. Kromě Prahy je tak bylo možné spatřit zhruba na 100 lokalitách. Podporu vyjádřili i Klatovi. Světelný proud byl vidět nad střechou kulturního domu. Do akce se zapojila také městská knihovna. Symbolicky tu byla osvícena stěna refektáře jezuitské koleje. Dnešní maják má ukázat, že kultura je nedílnou součástí společnosti. Měla by ukázat, že kultura není pouhou volnočasovou aktivitou, že kultura nezmizí, když se zavřou divadla, kina nebo společenské sály, že nezmizí, když diváci nebudou moc navštěvovat místa, na která jsou běžně zvyklá chodit. A popravdě řečeno, my už se velmi těšíme, až své diváky zase budeme moc přivítat. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně, jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz